Bože. Spadnu i s tou kamerou do vody. Ten? Už ješ dolů? Jo, tam ten křemenář, si děláš kozy. Kde? Hele, dva. To je dobrý, my jdeme tady s kratkou a jdeme na houby. Tak to je masakr. Podívej. Jsou nádherný. Oh. Pět. Hamburger Hill. Poles, poles. Dole jsme byli a jdeme tamhle nahoru. Kde ses tam vzal? Rychám jako dva. Já natáčím. Já nemůžu překvapovat. Kde máte to pivo? Je, tady jsem byl v únoru a sedám si na úplně stejné místo jako v únoru. To je moje zkratka, je to sice dál, ale za to horší cesta. Já nevím, proč všichni, když sem dojdou mojí zkratkou, tak říkají, že už nikdy nepůjdou. No, není to paráda? Co mi tady lítá? Do prdele. Tam hledalo ty vody jsme byli. Jsme si pekli půst. Co tam vidíš, Jindřichu? Dávám bolševikový rok. Maximálně dva.